Jsou chvíle, kdy legendy ožívají. Pocta králi české cyklistiky. V sobotu 19. června 2004 se Ostrava stala mekou cyklistiky. Sešli se tu všichni, kdo mají rádi tento sport, aby si připomněli doby, kdy na silnicích celé střední Evropy královal nezapomenutelný hrdina mnoha klukovských generací Jan Veselý. Stovky lidí na chodnících mohli fandit cyklistům, jejichž boje na perfektně připraveném městském okruhu v Porubě nesli jméno tohoto skvělého rytíře silnic. První ročník memoriálu Jana Veselého přijela do Ostravy se svými kamarády, sportovními veterány, pozdravit i olympijská vítězka Dana Zátopková. Honza Veselý byl náš osobní přítel a měli jsme ho velmi rádi a často k nám chodil. Měli jsme takovou starou gardu a on patřil do téhle staré gardy. Mám taky radost, že se vzpomíná na naše dobré závodníky, na naše dobré sportovce. Myslím si, že si toho zaslouží, že se dělají pro ně memoriály a že prostě se na ně vzpomene. Do závodu v kategorii kadetů se přihlásilo skoro 40 cyklistů. Fandil jim i hokejový veterán František Tikal, blízký přítel Jana Veselého. Já jsem tady měl 3 báječní kamarády. Když jsme byli soupeři v lize a v národním mužstvu to byl jeden, jako druhý byl dobrý. To byl Mirďa Vlach, Honza Kasper a Mikuláš. A já tady mám velmi krátký, hezký vzpomínky, že tady totiž to vždycky bylo takový fair play. Je spousta sponzorů, který dávají někde peníze, které jsou k ničemu, ale jsou takové věci, že by měli dávat na takové akce, které existují, aby se na ty lidi nezapomnělo. Do kategorie vozíčkářů se přihlásili 3 borci, shodou okolností všichni z Frýdku Místku. Než projeli cílovou metou, museli na svých strojích ujet celkem 12 kilometrů, což byl v letním vedru doslova heroický výkon. Jan Veselý by jim ale určitě rozuměl. Pro 2 závodníky. Vítězem v této kategorii se stal Milan Kupčák. Že to je dvojici uprchlíků. Autor. Ahoj. Já jsem na tebe neuměl křičet. Radomír Krupa, jej vybojoval, umístil se na 3. místě. Radomír Krupa. Ceny vítězům předával Víťa Dostál. Muž, který ostravský memoriál Jana Veselého doslova vydupal ze země. Já se tím bavím tím kolem. Já si myslím, že nejde vůbec srovnávat jednoho z postiženého s druhým postiženým, aby někdo nad někým vyhrával. Pro mě to je zábava, tak nějak se rozptýlit, když už toho života mám hashtag, tak sednu na kolo a zašlapu se a dostanu to ze sebe. To si myslím, že je daleko podstatnější, než si dokazovat oproti druhým postiženým, že já jsem lepší nebo jsem horší. To si myslím, že není účel. K dobré náladě letního dne a k báječné atmosféře memoriálu Jana Veselého přispěl svou exhibicí i Josef Zimovčák, mistr světa v jízdě na vysokém kole. První vehikl, který lze považovat za předka bicyklu, vymyslel pan Drais roku 1812. K jízdě na starobílých strojích bylo třeba značné odvahy a nepochybně i veliké zručnosti. Mohli se o tom ostatně přesvědčit i příslušníci moderní cyklistické generace. Poklonit se památce slavného cyklisty přijeli i borci, jimž osud nedopřál rovnocennou možnost závodit se zdravými lidmi.
Nevidomí cyklisté jezdí v tandemech se svými vodiči. Na městském okruhu v Porubě závodili na 12-kilometrové trati. Z 13 nevidomých cyklistů si nejlépe vedl Jiří Pika se svým pilotem. Memoriál Jana Veselého měl dalšího skvělého vítěze. Tak to byly fanfáry a potlesk pro vítěze. Ceny pro vítěze v kategorii tandemy. My se můžeme přesunout. S výsledkem spokojení jsme naprosto dobře. Konkurence jelo zhruba asi 12 tandemů, takže bylo s kým bojovat. Prostředí bylo krásné, cesta nebo vlastně trať velice rychlá. Je pravdou, že zatáčky byly technicky velmi náročné, ale zvládli jsme to, dosáhli jsme vítězství, takže z mého pohledu jsem spokojený. Já myslím, že tady Jirka. Taky jsem spokojený s tím, že jsme vyhráli. Konkurence mohla být o něco silnější, ale buďme rádi aspoň za to. Bylo to pěkně zorganizované, konkurence doufám, že bude příště silnější, no a že budeme možnost se zase zúčastnit. Je to náš koníček, takže proto vlastně se tomu věnujeme. No. Na memoriálu nemohla samozřejmě chybět ani paní Eva Veselá. Bylo to první nabídka a tak jsem ráda, že je to takový veliký a moc děkuju. Hlavního závodu v kategorii elité se zúčastnilo skoro 6 desítek jezdců, mezi kterými nechyběl ani skvělý Michal Hrazdíra a Polák Artur Křešověc. Na 100-kilometrovou trať se v početném peletonu vydalo i kompletní reprezentační družstvo Kataru. Závodilo se jako v heroických dobách Jana Veselého. Všichni jezdci po závodě jednohlasně chválili dokonale připravenou trať a perfektní organizaci akce. A protože ani sponzoři nezůstali hluší k těm, kdo touto cestou chtěli vzdát hold nejslavnějšímu českému cyklistovi 20. století, měl ostravský memoriál Jana Veselého opravdu důstojnou úroveň. Deset a 6 bodů. Znovu opakuju, že bodové hodnoty Nelze měnit na třetím místě Hrazdíra, dámy a pánové, musíme zkoušet si startu na olympiádě. Vítězem hlavní kategorie elité se stal nadějný jezdec David Kupka z Milevska, který spolu se Stanislavem Kozubkem z Dukly Praha dokázal na městském okruhu v Porubě předjet své soupeře o celé jedno kolo. Dobrý. Vítěz obdržel i finanční prémii a po závodě prohlásil, že příští rok přijede do Ostravy bojovat znovu. A tak se setkáme opět. Diváci i závodníci, sponzoři i novináři. Na památku muže, který navždy zůstal jako vítěz zapsán v našich srdcích. Na památku Jana Veselého. První ročník memoriálu Jana Veselého, cyklistického kritéria, se konal ve spolupráci s Českou nadací sportovní reprezentace, magistrátem města Ostravy, obvodním úřadem Ostrava-Poruba a krajským úřadem Moravskoslezského kraje. Generálním sponzorem memoriálu byla cyklistická firma Forever Bikes. Hlavními sponzory byli pivovar Radegast, cestovní kancelář Eurocykl, Horský pramen a Sdružení sportovních klubů Vítkovice. Partnery kritéria pak firmy Sareza Ostrava, Libros, Alpisport
Šokar, Sport Arsenal a Grafis. Mediálními partnery byly Česká televize, Rádio Orion, Mladá fronta Dnes, Moravskoslezský deník, cyklistický měsíčník Peleton, týdeník Ostrava a vydavatelství Cykloknih. Pořadatelé memoriálu Jana Veselého děkují všem sponzorům a příznivcům, kteří přispěli ke zdaru této významné ostravské sportovní události.